Ahoj! A vítejte u tohohle let's play našeho serveru Minecraft. Ano. No, a tak asi jdem hrát tam, Lexi. Já ti tady něco úplně epického ukážu, tak jestli víš, kde jsem. Už čeká u naší farmičky, které už jsem vzal. Už tady tohle můjdu, to už se nevím. Tohle je náš portál, tohle je naše kovárna, tohle je naše farma, to je naše wheat farma, tady někde ta termiková chalupka, co vidíte. To je prošívaná deka. Tady je můj... A tady tohle je... Montexův dům, jo. Hej, Atlaxi, hej, dívej se. Dívej se skrz to sklo. Ha, modrá! proč jsi tam jim zasázený? Jaký bnu se na to vysral. No tak povědaj. Máme tady diamantový krumpáč, ne? Žádný diamanty. Diamanty na serveru došly. Takže jsme našli všechny tři diamanty na serveru, a tak jsme si udělali krumpáč. Ty tři. Jo, zatím jsme jich bohužel víc nenašli. Protože nějaký Blue je línej a nějaký Montex je línej kopat, že? Tady Adlax tak kope. Náš Ukrajina z nich chce kopat, tak to je fakt na houby, ne? Tak když je neprotrý. Levná pracovní síla snad, ne? Už jenom mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 polí větmašku. Já si kraftím koláčky, ale dám si. Ahoj, chceš polichu? Oh, počkej, už je to baky, už se to válalo na zemi, jdeme to zpátky. To je jedno, pojď za mnou. Doma, tak svojí tady budu. Podíváme se, jo, jinak. Podíváme se do Montexový candy boudy. Víš, co mě zajímalo? To je Montexová farmička. Marihuana obecná, jo. Marihuana zelená, marihuana modrá a marihuana modrá. Prosím tě, jenom... A tady tohle je marihuanový kyslík. Lukáš, nebo Lee Montex, strašně moc kopal a makal na server, jo. Tak se jenom tak podívej do téhle čestky, jako. Vidíte, zajímalo, někde vzal Iron Mage, Iron... Prostě. A teďka se do našich čestek, jako. To jsou naše společné čestky, ale Montex tam nic možná ani neví. Montex z toho krade. Jo, tady tohle, dívejte, tady z tohohle Montex krade. Tady téhle taky, tady krade. Vidíte? Tady je Blue Fire. Tam kradu. A tady tohle našel uhlí, takže se vezmu do uhlí. Jo, to je tak, když Montex tady jde uhlí, pak jako. Tak jdeme do Bluový perinkové chalupy. To snad radši ne. Tady je nějaká blůva česká s tím. Tady je to dřevo, všechno, co mi nakradlo, ano. Jasně. Tady je to stále živou učinu. Ty se mi neopáš se. Pojď nahoru, tady je žebřík, vole. Tak nějak. Lezeme hory. Tady bude pak ložnice. Tady bude taková party dance. Tady budeme skákat a mlátit se a zazvat dolů. Adlaxi, běž na druhou stranu. Ty hajzle. Přežil jsi to? Zůstaň na druhé straně, jo. Ale zůstaň na druhé straně tý šachty. Jasně. Takže bluda, Adlaxi. Víč? Kolik máš životů? Dáš mi další polívku? Se nedohodíš. Je speciálně dělané proti Adlaxovu prutu. Ježiš, vždyť jsem tě přehodil. Máme chycenýho. A tak jsme jeho sílou. S jeho těžkou sílou dostaneme tady do tohohle zjeka. Hej, víš, že se ti ten prut může jaký přervat? Jako ona tam už nebude nít, jo? No, on si ti jako úplně kompletně rozbije. Aha, on se používá, jak kdo dál. Sakra. No. Co si říct, že to třeba? Tak jdeme do nedry, to jsem všechno udělal já. Tady tohle. Jasně.
A v tom druhém portálu vedle toho spawneru to taky celý vykopala Unlux, jo. Jsi se to celý kopal já, ale to je jedno. Tak je. Zavazíš můj záběr, Duša. A takhle, pomalu. Unluxy. Hezkej, dále. Sakra, já nechci funkci jedním prstem. Mě to schodilo celý Minecraft na lištu. A zatáčka. Dobrý. No dobrý, teď už jdeme rychle. A co má být? Tady je taková provizorní cestička, tady jsem nakopal náš první vlosovací a teďka vlezeme tady do tohohle. To jsem všechno našel já, abych kopal. A tady Blue našel spawner. A tady tohle... Ale hovno, nic se to nedal já. Cože, vole, jsem to kopal já, nic to nevím, ty cigány. Co ty pohoríš? Opak se mě tam schodit, tak mi dej aspoň polívku. Polívku, ne misku, vole. Ještě jsme si neprohlídli. Ach jo. Takže tady moje schránka, ještě že tam nic není. Počkej, mám tak něco v té schránce? Nevím, kde mohu vyplavit, co kdyby jsme vytrolili Montex, když tady je zdroj. Jakože bychom ho vytrolili ničím. Ne, že bychom zaplavili barák mítem. No tak jako, mohli by taky do Minecraftu něco bílýho přidat, ale to už by bylo moc nechutný. Ježiš, já jsem A tady hnusnou... To jsem nechtěl, promiň. A tady hnusnou kivku, jak mi to tady zaházím. Aha. Třeba. Viděl jsem to vzal? Aha, já to nevzal. Divný lak. Co občas stává? Počkej, já mu tam hodím tady tuhle kytku. Co občas stává i... Jo, nevíme čím to je, ale teď má nějaký SMS. Hosting problémy. Počkej, chvilku. Když budu odcházet. Mám tak 40 bokov. Takový trafný. Já 50. Tak to bylo. Ale jsem stavěla zase. Jaká kovárnička má. Kovárna. No, tak. A máš si za 10 minut budu muset končit. Takže to bude takové krátké let's play. Já se napapám zase svý polívky. No. Takže dejme tomu, pokud tam bude víc jak... Dejme tomu kolik. Dejme víc jak 4 lajky, aby jsme tam nemuseli všichni naklikat. Ne? Tak. Pokud bude u tohohle videa více jak 4 lajky. No možná taky, já nejsem taky teda dostat to jako Unlux, ale... ale... Bude tahle ta série jakože pokračovat a bude z toho třeba... To záleží, jak se bude chtít natáčet Unlux. Ano, ano. Ale to vypadá, že se mi to líbí, takže bude natáčet. A redstone! To je filč. To je docela filč, když nikdo z nás neví, co má říkat. Taková ta chvíle ticha. No, dřízi tady nebudu mít. Počkej, jdeme Lukášu vytrojí břízema, protože ty najdou tím tři kapitátorem bourat. Když je náš u sebe, ne? Jsou tady pluginy. Tady tohle, teď si to můžete přijít, smart edit nepoužíváme, korporu, tak nevím co je. Jenom jsem, jo, tady mám takový na okrasu, prostě. Nevím co je. A, to. To nevím co je, no tak to je správný majitel serveru. To je na ukládání serveru, permission, hardware, 3 a něco mě napadlo. Minmap, nefunguje, jestli A dobře. Unluxy, vidíš to? Ferdinande. Pojď. Taková břízová zeď, ty. Já. Tak to by se mi nechtělo dělat, ti řeknu. Počkej, dáme mu sem ještě 3 tady tyhle. A uděláme z toho takovou bříku. Prostě už nás nebaví po Montexovi pořád uklízet. Tady má prostě dirt a tady má grass.
Napíšeš. Super, tak dones. Já nemám kosti. Dones kosti. Já jsem si chytře dal před barák kejky. Tak. Už je dom jeden a už předtím jsem měl dva, ale teď už je tam jenom půlka kejku. Ne. Mám jenom dvě kosti. Nevidím, jak moc zabijíme skoro. Jako fakt? No, ty kecáš, že máme jenom dvě kosti. Velký. Použij to na ty, použij to na ty čty. Jo. Ale má to mají, kamarád. To mi nekec. Jo. Ach jo. Tak jo, jenom tak, kdybyste netušili, proč mu tady děláme takový na schvály, tak a když to postavíte takhle, tak ani na jeden z těch stromů nefunguje ten drink habitator, nebo co to tady je. Jo, drink assist. Tak ani na jeden z těch to nebude fungovat. Prostě v tom pluginu to a tady tohle je prostě spojený. Je to na nějakou verzi 1.6 asi? Jako 1.6.4 možná? To na ní, ale tak je to pravděpodobnější. Ale jenom tady tyhle velký nejdu zničit. No teď jo. Jo, ale tady je ta Unluxova kovárna. Tu už vám asi Unlux ukazoval, on se s tím se tak jako lepší hnusná stavba. Ale všichni mu to na seru chválíme, aby měl pocit dobrého uspokojení. A ještě tady tohle vychválí, všechno vychválí prostě. Ne, jo, přištěte si pořádně ty cedulky. Tady postavil Unlux a tady tohle je černý, takže tam nic není napsané. Au, ale ne. Ty jsi viděl. Já to zacenzuruju. Už je zase černý. Už je to vidím. Máš barnou cedulku. Máš barnou cedulku, dej mi vajíčko. A ne, opovaž se ho po mně švihnu. Jestli ho po mně švihneš, tak já ti pak švihnu tady. No, co se nám asi bylo blbý se dívat to barva do jedné čestky. Ha, došlo mi to. Jo, tady, jo, my jsme ukázali. Hodíš mi jeden kbelík. Vyměníme kbelík, vyměníš mi prázdný kbelík za kbelík s vodou. Kde se vyplaví? Dej mi můj kbelík. Jinak... Wow, on je za mnou. Budu videa i za Survival Games. Jestli se nám bude chtít. Tak, co kdybychom to natočili? No, tak video ze Survival Games bude tak asi buď to bude den potom, hle, anebo... Jo, přesně tak. A nebo taky ne. Cože? Ach jo, to je tak, když nikdo nikoho totálně ignoruje. Já jdu rozmašet slepičku. Já udělám Unluxově radost. A udělám mu takovou dobrou věc. Takže abyste viděli, jaký jsem hodný, že jako není tady jediný Unlux hodný, tak jako můj denní režim je takovej. Že prostě, abych viděl nějakou pěknou stavbu, protože na tu mou, ani na tu, teda na tu mou se dá dívat, jako jo. Ale vždycky mám výhled na tu Lukášovu a to je šílený. Takový ten divný pocit v puse, takový, jak kdybyste chtěli zvrat. A když se kouknete, hej, držu. Tak se ustavím, tak se v tom nemám. Ale vždycky. A musím rychle běžet k Unluxovi. A prostě tak si sem takhle vždycky sednu. Takhle si položím na krafťák tohle. A vždycky mu tak před barákem sežeru. Sakra, on mi to sežeral. Ach jo. Jo, ještě jo, a tady je cestička, po který nikdo nechodí. Ale prostě lidi věděli, kdo má tam nevíš. Všichni chodí cestička. Ale spadnete do kůl vody, prostě. No jo. Tak
přirovnání na, na tenhle server. Takže za prvé, je tady whitelist. A i kdybyste si napsali třeba Dr. Blue, jak mám Janik, a chtěli byste se připojit, tak je to tady i na heslo, takže se sem stěl. Kdybyste se divili, že... Takže, škoda. Udělám na tebe pokusný králík. Blue je Vareza. Napsal to. Je to hrozný. Nech to neumí říkat. Ale jak to, že má skin? Je to přes? Ty jsi to měl říct. Jak jsi udělal tu šipku, ty vole? To je jedno. Počkej, to se ti bude líbit. To je přesné vyložení ti Lukáš. To nemáš přesný vůbec. Raz, dva, tři, pět, šipka. I... 40 bloků. Tak, tahle je to přesný. Aj. Je to přes MCSky. Jo, taky když nemám co dělat, tak se tady takhle jakože servu a Unlock směr, nebo já Unlock se trefujeme vajíčkem. Tam tím směrem. Jo, škoda je, že poslední dobou, můžu ti skočit do řeči. No, poslední dobou padají docela ty SMS hostingy a jsou takový jak... Jednou na tak... servera a viděli jsme, že už ani Survival Games nejede, takže to bylo přes... To je teďka takový SMS ale jako dostingem, je, ale já si myslím zhruba, že se to spraví. To jako teďka nespoznáš, tak snad a kurva. Teďka to jede dobře, ale je to jako dobrý hosting, ten SMS hosting. Jeden z nejlepších. Ježiši, když si vzpomenu na to, jak jsme měli ten první hosting. Když se nedělejte přes hostingu.com, možná maximálně tak na... Prostě na zkušební, na, já nevím, prostě na tutoriál a takový blbosti. Tak tam máte, tam to máte na 4 dny, nebo nějak tak zdarma. Ale je to úplně hrozný hosting. Nejede vám tam spousta pluginů. Úplně napad. Sice tady mi nejede Anti-Creeper, je tady vůbec, jo, tady. Asi tak půlka. Jo, proto teďka zadělám díru pro Creeperovi. Protože je tady Anti-Creeper. Není, ne? Ale tak já myslím, že jo, to není zas takový problém, že nám vybudu creepery. Pokud... Ale když nejseš lupný, když nejseš Montex, přesně. Pokud nejseš Montex, tak si ho odsvítíš. Ach jo, ty. Dobrou keci, vole, až bude točit s náma. Jo, a taky můžete pokud napsat. Se na to někdo bude dívat. Se na to někdo bude dívat, tak můžete napsat, jestli chcete, aby... Tak můžete napsat, jestli chcete, aby Montex točil další díl s náma, nebo chcete, aby jsme to točili jenom jednou. Ano. Trojka a Adlaxík. Dostal. Rozkřák se tím vajíčko od... Ne, on má prut už zase. To bude zase bolet. Ježiši, já jsem nevřejmě zdrpěl. Ty seš vajíčí. Jo, mám pláštík, to je taky přesto MCS, přesto má Blue Skin a je Montex. Jsou to Varezáci. O ty vole, pod tím stromem je Creeper. Pod tím stromem, na kterým mám ten žebřík je ten. Ale víte, co je fail? Jako, je to sice dobrá mapa, jo? Máme tady hezký Root Forest, ale má to menší chybičku. Za první, jak už Unlock zmínil, máme teprve 3 diamanty a to si myslím, že jsme kopali docela dost. No jako nějak extra ne, jo, ale... No jako není to nějaký extrém jako třeba Pedro, že... Kopal jsem to dost dlouho. Ale prostě... Ale jako máme tady hezký všechno, ale... Blbá oblast. Tady jsem kopal, já jsem nevěděl, na jaký jsem úrovni, tak jsem kopal rovně a potom jsem slyšel, že jsem na 20. Jo. Asi tak působilo tý. Potom jsem šel takhle dolů a kopal jsem tady takhle nějakých 200 metrů. Tady jsem kopal takový dost dlouho, potom na druhou stranu. A to mi nešlo kopáš, takže...
Jako zatím mám jenom takhle, ale... No, dlouho šel, takže... A já jsem ho neposlouchal. To je na nic, ne? Takže... Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pokud se vám tahle série líbí, nezapomeňte dát odběr a napište nějaký hezký komentář. A pokud se vám to nelíbí, nezapomeňte zavřít křížkem. Takže...